Krásný čas vám přeju, krásnou sobotu. Já už tady připravu kartičky na listárnu a jdeme na to. Každý dotaz bude mít svoje časové razítko, takže dole v popisku videa můžete pak najít podle nějaké zkratky svého jména nebo charakteru dotazu, tak se tam můžete najít. A já v průběhu té premiéry si to užiju s vámi a můžete se ještě ptát, doptávat. Předpokládám, že si ještě budu pamatovat některé ty výklady a pokud budete chtít napsat ještě i potom, nebo se budete dívat jako až na ten záznam, tak klidně taky napište, ale tam už neslibuju, že napíšu, odepíšu dneska a možná až zítra. Tak uvidíme. Takže jdeme na to. Každému si to vždycky takhle napíšu, to čísilko. Takže tady 053 a to je dotaz ohledně bydlení. Psala slečna, která se přestěhovala na nové místo. A našla si novou práci a celkově svůj život změnila, ale pořád se na tom místě necítí dobře a i ten jejich vztah tam úplně nevzkvétá. Přítel vůbec neakceptuje místo, kam jsme se přestěhovali, chce pryč a já si někdy říkám, jestli jsem se s tím bydlením neukvapila. Původně jsem se moc chtěla, přišlo mi to jako bydlení naprosto, bydlení snů. Tak, a co teď s tím? Mají se stěhovat? No já si myslím, že tady stojí ta otázka trošku na tom, že to místo, ten dům je trochu zkouškou. A možná i proto tam píšete, že jste nezapadla s těmi sousedy příliš a že se jako ani jako v té vsi necítíte dobře. A teď co s tím? Ono to místo nějakým osudovým způsobem si vás přitáhlo. A vy v něm máte něco vyřešit. K něčemu se odvážit. Jaká je ta výzva toho místa? Protože ano, můžete se odstěhovat. A tady si myslím, že pokud byste to udělali, tak na dalším místě, na které byste se přistěhovali, už by tenhle problém nebyl. Že to je příliš problém toho konkrétního místa. Asi takhle se zeptám. Ve chvíli, když jste se tam stěhovali, měla vy sama jste pocit, že je to pro vás znovu zrození, že to je obrovská výzva a že chcete být jiná. Tak buďte přesně taková, jakou jste si sama sebe představovala na tom novém místě. Mně totiž přijde, že jste se přestěhovala, ale zároveň zůstala stejná. Že jste si tam vzala ty strachy, to, že možná to není úplně patřičné. Něco nechte na tom starém místě. Ono to k vám tam patří, ale chce to čas. A chce to opustit něco té minulosti, protože to, že jste tam přišla i s tím partnerem, znamená, že jste přijala velikou výzvu, abyste v praxi využila to, co jste si o sobě myslela, co jste se o sobě naučila. Abyste to začala žít. Ono to tam není jednoduchý z dobrého důvodu. Ještě se podívám, co s tím vztahem. Takže zamyslete se tímhle směrem. Jestli jste si tam nepřinesla staré myšlení. Prostě pokud jste si představovala, že tam budete žít šťastně a nějak konkrétně, tak žijte. A vůbec se neohlížíte na to, jak jste žila předtím. Tohle je něco, co bývá za tlustou čárou. Takhle se žije, když se udělá tlustá čára. A přijde první den po tlusté čáře. Hvězda. Takže jednoznačně to místo je fajn, jenom je třeba změnit něco v tom svém rozpoložení. Ze své moudrosti klíče k nebeské bráně. Ah,
tam se vám hodně věcí otvírá. Jako můžete se odstěhovat a budete mít klid. Můžete zůstat a váš vztah i váš život projde zkouškami, které ale budou obohacující. A ty zkoušky, to mi přijde jako, že to je hledání sebe sama, posilování sebe sama. Skrze naprosto jiný úhel pohledu. Hledáte tohle, hledáte tu růži mezi těmi všemi trny nebo mezi těmi všemi zkušenostmi, které máte. A vy se na to potřebujete podívat trošku jinak a využít to. Takhle to, co všechno máte, přejít po té lávce. Tady jste bydlela a tady bydlíte teď. A mi přijde, že tak jako trošku už tady jste, ale ta hlava tam ještě není. V posledním roce jste změnila bydliště, takže už to je, no tak je to skoro rok. No to chce ještě čas jako zakořenit na tom místě, začít o to místo pečovat, začít ho mít ráda. Pokud tam neustále jako pochybujete, tak to místo v sobě má ty pochybnosti a nebude s vámi jako vy spolupracovat. Dá se to třeba takhle říct, ale já věřím tomu, že spíš ducha toho místa děláme my tím, jak o něm smýšlíme. Tak začněte to místo milovat, začněte ho krášlit, začněte, já nevím, pojmenovávat části zahrady nebo něco, co vás napadne. Však vy jste si to vysněla, pro vás je to styl bydlení, který jste chtěla. Takže vneste do něj všechny ty svoje sny a pečujte tam o ně. A všechno, co jste se naučila z knih, všechno, co vás napadlo, všechno, co vás osvobozuje, dejte to tam. A zkuste to, protože tady všechny ty karty jsou i o čase, o dozrávání. Nebude to fajn hned. Za rok budete jiná, za 2 roky, za 5, za 10. A pokaždé se tam prostě bude žít jinak. Jako by to místo žilo s vámi. On jenom čeká, co do něj zasijete. Takže co s tím partnerstvím, když to tam taky jako úplně nesedí? No ono by se to partnerství mělo taky vylepšovat, pokud se vám vylepší nálada doma. Práce, spokojenost, tak nevím jak přítel, jestli s tou prací je taky spokojen, nebo co přesně mu tam vadí. No a teď jsou jako taky samé ženské karty. Teď mě napadá, jestli to místo není takový jako moc pro ženy. Nebo jako pro toho muže tam není moc místo. Udělejte mu ho tam. Jsou domy, kde to víc svědčí ženám, kde víc mužům. A kdo ví, proč, jaké jsou důvody. Ale tady to může být i o tom, že vy jste to tak moc chtěla a on tak jako svolil, protože že jo, milovaná žena něco chtěla, tak dobře. Teď nad tím sám pochybuje. Jako úplně mi nepřijde, že by tam musel být nešťastný. Když ho správně navedete, když mu ukážete, jak fajn to pro něj může být, když jako má ten domov, může ho opečovávat, tak po mužském způsobu samozřejmě, tak se mu to taky zalíbí. A vy jste pro to vaše bydlení, řekněme, něco obětovali. Jo, ta karta těch milenců je sice o souladu, ale taky o tom, že aby ten soulad byl, tak se musí něco obětovat. Tak má možná ten samý úkol jako vy. Něco z toho minulého života, z toho minula, nechat za sebou, udělat tu tlustou čáru za minulostí. A teď to je prostě tak, že žijete spolu a žijete tady a tvoříte domov. Protože mně tam nepřijde ten problém nějak zásadní, je to spíš o tom, že jako neumíte dělat ještě ten domov, tak se to naučte. Mně přijde, že vy to teoreticky umíte. Vy i vy oba. A potřebujete čas a potřebujete žít trošku
jiným způsobem, než jste byli zvyklí. A pak zapadnete i mezi tu obec. A nebo nezapadnete a bude vám to jedno, ale to je zajímavý kousek toho dotazu. To se zeptám jako proč. Budete-li spokojeni, tak vás přijmou. Asi tak. Ta jedna karta je o spokojenosti, o hojnosti a ta druhá je o plodnosti a růstu. Chce to čas, oboje. Já jste tam asi v tuhle chvíli ještě příliš krátce. Tak. Druhý dotaz. Jak uzavřít kapitolu svého života? Vážně zapomenout a jít? Ptá se Silva. Takže Silva. Tady to mám celkem přesně vypsáno. Už jen z toho dotazu je znát, že přesně víte, Silvo, co a jak máte dělat. Tak a teď jsem zvědavá, jestli to je ono. Poučte se z toho, co se stalo, co jste prožila. A nechte to za sebou. Prostě běžte jakoby dál. Teď je tady zajímavé, že tohle je podoba té karty ve dvou sadách, jak ji tady zrovna mám. Tohle je to, co máte udělat. Tak kapitola už je uzavřená, už ji nemusíte žádným způsobem uzavírat. A teď je důležité jenom jít a udělat věci úplně nově, po svém, jinak, tak, jak jste vždycky chtěla. Možná překvapením může být to, že v tu chvíli, kdy jste prožívala tu minulost, tak jste se tím vlastně učila. A teď to, co jste se tam naučila, můžete nějakým způsobem předávat dál. No, máte si proklestit vlastní stezku a zároveň nechat věci trošku jít svým vlastním tempem a svým vlastním proudem, nechat věcem volný průběh. A napadá mě otázka, není náhodou to, co se stalo, tak trošku příprava na to, že si chcete teď splnit sny? No, a já bych to asi tak nechala. S tou poslední otázkou, ta mi přijde hodně důležitá. A je jasno. Tak, a teď už jsou tady ty čerstvější dotazy. Napíšu jenom Mirka, které děkuju za hezká slova. A ona chce poradit ohledně práce a chce poradit, na co se zaměřit. Nedaří se hledání, tak na co se zaměřit. Dlouhodobé plány. Co nám tady stojí v cestě? Zkuste se zaměřit třeba na to, co jste ještě nikdy nedělala. Hledat jako i mimo svůj obor, asi takhle bych to viděla. Protože pokud stojíte na té, nebo lepíte na určité formě toho zaměstnání, tak si
pravděpodobně docela zavíráte cestu k tomu, co by mohlo být. Možná jste z těch, kdo změní profesi. Ono to tak i vypadá, protože tady je i svět, jakože se zdá, že něco už bylo odpracováno a ukončeno a teď nastupuje do něčeho nového. Takže zkuste se zaměřit na oblasti nebo na styly práce, o kterých jste dosud neuvažoval. Asi tak bych to řekla. Já se zkusím podívat ještě, jestli tady nebude nějaká nápověda ohledně něco bližšího. Osmička poháru je zase o opouštění starého a nefungujícího, spravedlnost. Nehledáte náhodou práci takovou, o které dopředu víte, že vám stejně nebude vyhovovat, protože vás štvala už předtím? V tom případě opravdu o to víc hledejte někde jinde. Ono tohle zklamání může být jak o tom, tak třeba i o tom zklamání, které už tam teď po té delší době hledání je. Logicky. A nenechte se zklamávat. Tady prostě spravedlivě k vám něco přichází. Ale vy jakoby potřebujete najít svou cenu nebo trošku se... Jak to říct? Rozzářit do prostoru, aby si vás ta pravá příležitost všimla. Hlavně se nevracejte tam, kde vám jako nebylo dobře. Nebo kde už dopředu víte, že by vám tam nebylo dobře. Takže pak ta otázka, jestli jako nehledáte neustále tam, kde stejně víte, že by vás to štvalo, tak proto se vám to nedaří. Protože ono se vás to snaží dovést trošku do něčeho zářivějšího. A hlavně ta nová práce tady úplně s tou první kartou, může to ještě trvat. Není to úplně rychlý proces, ale potom, až bude, tak by vám měla zajistit slušné zázemí a slušnou budoucnost. Tak já vám přeju, ať se to podaří. Tak, tady máme další. Martina. Ve složité situaci, plná strachu, že to nezvládne. Současně tam je situace neúplně ideální a zraňující. No, tak nevím, jestli se netrápím zcela zbytečně. To je závažná otázka. Jo, a ta přitažlivost tam určitě je. Ty hluboké city. Určitě jo, protože... se přitahujete navzájem. A vy to můžete vnímat až jako osudové. A on vlastně taky, ale tak teď by mě teda zajímalo, kde je teda ten problém. Potřebujete si v tom životě něco vyjasnit, něco srovnat. Mně ta krize celkově přijde jako vyvřelé problémy z minulosti. To, že to nefunguje, je proto, že to jakoby nebylo průběžně obhospodařováno. Průběžně jste v tom vztahu nevytrhávali plevel. Jo, a jako nevidím to jako ztracenou věc. Ten druhý člověk pro vás je to pravé. Ale dá to hodně práce. A ta práce musí jít jako i z druhé strany.
Toho muže, ale jako teď jsem tady. Tohle je kupička na něj. On by snad i byl ochotný. Jako vykročit směrem k vám. Strašně by se mu ulevilo, kdyby to zase začalo fungovat. No jo, jenomže tam je celkem velká nálož toho zraňování a možná už i porušená ta důvěra. Protože vy jste ji cítíte takhle svázaná. A tohle je ta příčina. Ne úplně pěkné věci tam proběhly a probíhají. Ale všechno je to proto, že tam někde něčemu byl dán volný průběh a stopnout se to mělo už v té chvíli. Se podívám ještě, jako, co se s tím dá dělat. No a to je zajímavé, já se tady zastávám toho partnera, ale tyhle tři karty jsou jednoznačně o tom, že vám pomůže buď to změnit něco výrazně ve svém životě, jako oba. To může být jet na další dovolenou, jet přímo na nějaký pobyt, jako na pobyt, který chcete oba, a jedete tam odpočinout si od světa s tím, že se budete hledat jeden i druhý a budete hledat, co mezi sebou ještě máte společné. A mohli byste se případně ještě znovu zamilovat. Ale to je tak jemný proces, na který potřebujete klid, že si ho dovedu představit snad jenom někde daleko, daleko od všedních starostí, někde na pustém ostrově nebo něco v tom smyslu. Říkám to proto, že pořád mám pocit, že tam není úplně všechno ztraceno. Ale pokud zůstanete v tom, tak jak to teď je, a budete to řešit tak, jak to teď je, tak tady se to jako asi bude zhoršovat. Protože on by jako chtěl, strašně moc chtěl, ale a když vy si vzájemně utíkáte, ještě malinká věc k tomu, to, co on říká, je nějakým způsobem pravda. Byť to říká jako zraňujícím způsobem. A nebo z druhé strany, to, čím vás zraňuje, je něco, co potřebujete tak jako uzdravit u sebe. Vy si přesně dokážete možná i vzájemně sypat sůl do ran. A proto to tak je. Oba možná svým způsobem velmi silné osobnosti. To, že teď máte strach, to, že v té situaci zůstáváte, už je důsledek toho, jak dlouho to třeba trvá. Ale pokud se rozhodnete odejít, tak to rozhodně sama zvládnete. Protože ono to chce velkou změnu, jako aby se tady něco změnilo, proto říkám, chce to velkou změnu. Přičemž jako to první, co mě samozřejmě tady napadlo při pohledu na tyhle tři karty, jak vidíte, všechny, tohle je o odjezdu z jednoho místa do dalšího, tady taky máme vůz, že? A tady svět, ten je o ukončení jednoho cyklu a počátek dalšího cyklu. Takže pokud teda nebudu lámat přes koleno a řeknu, co jsme si, to jsme si, já teda odejdu, tak jak se vám bude dařit? No, hodně se vám uleví a přijde ta síla. Jako zvládnete to? A objevíte v sobě netušené možnosti. Asi tak bych to uzavřela. A no jo, že když se budete pokoušet
ten muž tam je prostě něčím dominantnější. Dominantnější a má svou pravdu. A jako částečně tu svou pravdu má, možná v něčem, co on vnímá jako do budoucna s vámi. Jaké on měl do budoucna s vámi představy. To je jeho pravda a na tom kdysi, nebo možná ještě teď trošku něco pravdy je. A tam můžete třeba dohledat kořínek nebo semínko toho těch problémů, které pak začaly růst a růst. Ale zároveň to může být, že ačkoliv jako jste někam směřovali, tak se ta cesta tak jako rozplynula. Rozplynula se a tím, jak se rozplývala, tak živila ten problém. A vy jste se v tu chvíli měli asi nějak společně semknout. A jít dál. Zkusit to řešit, ale tady jako pak i z té jeho strany ta vůle není tak silná, no. Pořád tady ale je. Jako hluboké city. Vy intuitivně tušíte, co máte udělat. A i takhle, když to tady rozložím, tak mi přijde, že to šanci ještě má. Ale chce to kvalitní opravu, která bude stát čas, bude stát úsilí a bude vaším společným dílem. Tak ještě jednu kartu, takhle na závěr. Hledej osvícení. Tak zkuste nad tím vztahem a nad tím vším ještě přemýšlet, jestli se vám tady neobjeví nějaký nápad nebo myšlenka nebo emoce, která vám v tom rozhodování pomůže. A pokud byste se rozhodla jít dál sama, tak to samozřejmě zvládnete. A tam se můžete těšit na to, že objevíte nějakou část svého vlastního já, kterou jste doposud neznala a která bude teda hodně zajímavá a bude překvapivě velmi silná. Velmi. Oboje je výzva. Ať už se pustíte do opravy, nebo ať už půjdete dál sama, tak ani jedno není úplně jednoduchá záležitost. Ale nemůžu říct, která z těch věcí je správně, protože to mi přijde, že cítíte v tuhle chvíli tak nějak sama asi. Já jsem jenom se teda podívala, co tam k tomu může být, co vás třeba může inspirovat. Tak snad jsem aspoň malinko pomohla, i když to nebylo příliš příjemné téma. A bylo závažné, no, to je pravda. Tak, a teď tady je Jája. Zdá s tím, koho má v srdci, už se k sobě blíží v realitě. Tak. Ale jo. Ale jo. Blížíte. Uskuteční skok víry. Tak asi jo. A
Nevím, jaká je ta situace, tady je moc málo informací, ale přijde mi, že to tam zraje. A že to, že to ještě není ve fyzické realitě, je jenom o tom, že to ještě chce čas. Ještě se sbírá možná sebevědomí na obou těch stranách. Dozrává to. Chci se rovna. A nedokážu říct, kdo z vás má udělat ten první krok, protože tady to může být na obou stranách. Ale musíte se asi rozhodnout to udělat. O ničem jiném to není. A ten vztah jako takový, pokud tedy bude, pro vás bude mít ohromnou sílu. A možná to je i ten důvod, proč tam toho váhání ještě nějak je. Protože to taky nebude úplně jednoduchý vztah, bude plný akcí, emocí. Bude tam toho prostě hodně k zvládnutí, takže otázka je, jste oba dostatečně silné osobnosti, že dokážete vedle sebe být? Protože vy asi jste něčím velmi podobní nebo velmi silní takovým svým způsobem. No ale chce to udělat teda tu nabídku, že jo, chceme. Chci, aby to někam pokročilo, nebo chci, aby to vůbec vzniklo. Protože ono to všechno je v takové fázi jako křehkého rozmýšlení a tak. A pak ten střet s tou realitou může být velmi tvrdý. Jakože najednou zjistíte, ty jo, to jsem vůbec netušila, že jako až takhle to s ním je. A on si řekne to samé. A pak bude na tom, jak to ustojíte. Ten vztah by celkem zkoušel vás oba. Takže možná dobře rozmyslete, zdali to, co máte ve svém srdci, skutečně unesete. Protože až se tohle dá do pohybu, tak to bude kolos, který jen tak nezastavíte. Já se ještě podívám, jestli tomu nějak osud míní pomoct. No, milenci. Tak, no, pomůže. A to možná už hodně brzo, jako tady mě to už přijde, že už k tomu snad i došlo. Tak nevím proč, je to tady takhle jako úplně obří, všechno naprosto až zveličené. Ale ať to dopadne jakkoliv, tak vám držím palce, protože minimálně za pokus tenhle vztah stojí, pokud jste z těch, kdo chce v životě něco zažít. Tak přeju hodně štěstí. Teď je tady Jana, má zase takový podobný dotaz, neúplně funkční vztah a co s tím, odejít, nedokáže odejít, najde odvahu. No ten tady jako hodně vám bere. Zatímco v tom prvním případě, myslím u Martiny, jsem říkala, že by to stálo za záchranu. Protože oba jsou takový, mají toho spoustu nevyřešeno, tak tady bych řekla, že tam dost jako vyřešeno je a že vy jednoduše potřebujete, Janí, jít dál nebo nabrat sílu. Doporučila bych zvážit, kolik vám ten vztah bere, sil nebo hmotných věcí, nebo
Ta pětka pentaklů je o takové bídě, chudobě nebo o tom, že si tak připadáte. Tak pokud se cítíte takhle, tak tím odchodem byste si polepšila na takhle. Na tu královnu. Ale obrovskou roli v tomhle všem tady hrajou city. To je problém, který vznikal z nějakého obrovského zklamání nebo podrazu, nebo pocitu, že on mě v tom nechal a já se v tom teď plácám. Jako může to být člověk, kterému nemůžete věřit, protože už jednou vás nechal v kaši. A teď je otázka, nakolik se tohle dá opravit, anebo jestli už to je teda neopravitelné. Beru v potaz to, že chcete najít odvahu a evidentně potřebujete se pozbírat i nějakým způsobem materiálně nebo fyzicky a začít něco nově. Já si tedy myslím, že jste už rozhodnutá. A pokud jste rozhodnutá, tak říkám ano, zvládnete to, najdete odvahu. A pokud ji hledáte, hledejte ji v tom praktickém životě. Jak se mi bude žít v tom novém žití. Potřebujete položit nové základy. Potřebujete mít kvalitní základy. Takže otázka je, jestli ty základy budete mít s ním, když se pokusíte ten vztah opravit, nebo jestli vám lépe půjdou postavit, budete-li sama. Ale ona tady může být i taková touha vloženě jít do nového. Možná až trošku naivní touha. Nejde slíbit, že z té touhy vyjdete vítězně, ale potřebujete se jakoby osvobodit. I když tohle by mohlo naznačovat, že z té touhy vyjdete vítězně. Až mi tady skoro přijde, jestli v tom vztahu nejste z těch, kterým ten partner jakoby nedovoluje vlastní vyjádření nebo plnění snů, nebo je úplně jiný než vy a proto to nefunguje. Má jiné životní cíle, jiné hodnoty. Tak pokud tohle tady je, tak pak asi jo, protože přijde mi, že je strašně moc se potřebujete osvobodit od něčeho, ne jenom jako svazujícího, ale něčeho, co vám vyloženě bere sílu, bere vám životní energii, bere vám možná i něco z toho hmotného světa. Tak pokud to tak je, tak tu odvahu najdete v tom, že si uvědomíte, co všechno získáte tím, když tu odvahu najdete. Tak přeju hodně štěstí a když tak mi dámy napište, kdybyste v tom chtěli ještě něco. A věřte, že to je jenom inspirace, nemusíte se tím samozřejmě řídit, protože ty věci jsou určitě daleko složitější, nejde to takhle říct jenom v jednu malou chvíli. Tak. Vy jste se teda sešli, tady úplně stejný dotaz od Evy. Mrtvý vztah, který ničí. Jenomže by musela odejít do nájmu a už by jí nic nezbylo finančně. Odchodu brání existenční strachy, protože už víte, co to bylo, už jste takhle žila. Jak to vidím? Už mi přijde, že by se vám finančně dařilo líp než tenkrát. Jako píšete o manželovi. Já
Já nevím, ale jestli byste odcházela teda tak, že byste musela do toho nájmu, nebo jestli by tam jako byl, když to řeknu ošklivě, zisk z toho rozvodu. No. Tady jako nouze není a je tady i celkem dobrá práce nebo dobrá spolupráce s osudem v zaměstnání nebo s lidmi kolem. Jako už by to asi nebylo tak jako kdysi. Ale musela byste teda odejít jako ta královna. Ne jako ta žena, která odchází s ničím. Takže za úvahu stojí, jestli jste schopná se nějak zajistit, aby to takhle bylo. Odpouštění. Ono by to nebylo tak horké. Já bych šla asi cestou praktickou. Podívat se na to, jak by to ve skutečnosti bylo, ale bylo ve skutečnosti, ne pohledem toho dramatu, který prožíváte. Protože mě tady jako z těch obou cest přijde, že byste na tom nebyla tak zle. Ale je to o tom, že potřebujete mít ten plán, potřebujete jít do jistoty. Ten vztah vás se ničí. Protože taky jako není vyrovnaný. Já neříkám, že by se to dalo nějak opravit. To asi ne, sama píšete, že už je to roky mrtvé. A chcete si život konečně užívat. Odchodu mi brání existenční strachy. Tak co, když jsou to jenom strachy? Já nevím, asi to nebudu víc rozebírat, když tak mi napište. Ale mně jako přijde, že by to už tak hrozný nebylo, pokud jste si jistá, tak jako asi co lze dělat jinak. Tam je až příliš velká už ta touha, to rozhodnutí a to, že potřebujete stát na vlastních nohou. Ale mějte teda za zády někoho, kdo vám dobře poradí, kdo se v tom vyzná, kdo za vámi bude stát v těch právních věcech. A někdo takový vám může poradit už teď. A mně přijde, že byste byla příjemně překvapená. Jo, takže asi tak. Přeju hodně štěstí. Taky nelehká situace. Ty tady zase to samý. Já se z vás zblázním. To je nějaká epidemie. Vhled k rozvodu. Na co bych se měla připravit, co mi může pomoct a jak to všechno zvládnout, hlavně čas po rozvodu děti. Jak to všechno zvládnout děti. Tak.
takhle to napíšu pak do toho. Je tam pořád silná energie toho muže, takže to budete muset nějak řešit. A nemusí to být dlouhé, nebo nemusí to být krátké, bude to možná delší proces. A je tam jako riziko tahanic o něco materiálního. A může to i zraňovat, jako psychicky. Zkuste se poohlednout po někom, kdo vám poradí tak jako v energii příjemné, něžné, laskavé. Nenechte se ubírat. Může tam být riziko toho, že tak úplně to nebude spravedlivé, pokud budete příliš měkká. Jako přistupte k tomu spravedlivě, přistupte k tomu z hlediska budoucnosti, z hlediska dětí a po dobu toho rozvodu si zajistěte, abyste se měla komu vypovídat, nějakou kamarádku nebo prostě nějakou tu oporu pro duši. Co se týče dětí, ono se to nějak stane. Oni to budou nějak vnímat. Jejich názory nebo vhledy, nevím, jak jsou starý, mohou být celkem zajímavé, protože oni tu situaci vidí nějakým způsobem jasněji než vy. To už je spíš taková zajímavost, jo? Že ty děti, když k tomu něco řeknou, tak vidí hlouběji než vy oba, protože vy jste i jako pod vlivem těch emocí a té situace. Ty děti taky, ale oni jakoby vidí hlouběji do toho vztahu. A to bych řekla, že až velmi moudře. No a pokud se to tak stane, tak oni tím prostě projdou. Jako úplně trauma tady nevidím. Možná to svým způsobem vezmou dospělejí než dospělí. A je-li to tak, nedá se nic dělat. Nakonec mi přijde, že tady tu oporu a tu všechnu moudrost můžete dost v tomhle procesu čerpat i z nich. I oni se můžou stát takovým tím, že se semknete a budete se mít rádi. Ne jako, aby ty děti byly vrba, jo, to ne, ale můžete ten váš vztah posílit, přičemž jejich moudrost, abyste mohla brát jako takovou mimořádně hladivou až léčivou. A co se týče toho procesu jako takového, tak buďte připravená na něco dalšího, náročného, nátlakového možná i. A já se ještě podívám, co by vám tam pomohlo. Ona tam ta spravedlnost potom přijde. V tom dělení nebo v těch životech, které se teď rozpojují a rozdvojují. A ať to dopadne jakkoliv, tak až bude po všem, tak i vy sama uvidíte, že ty děti měly v něčem pravdu.
fakt nevím, co to je konkrétní. Nemůžu to říct jenom takhle. Tak vám moc držím palce. Ať to dopadne nejlépe, jak umí. A když tak mi taky napište, kdybyste ještě něco potřebovala. Tak a teď e-mail ještě, který jsem tady měla, který si otevřu průběžně. Snad si to nezavřu všechno. Lenka. Jste se snad všichni domluvili. Zase s manželem divné období. Bydlí tak jako vedle sebe. Ale jsou to takové zničení. Vlastně se nic navenek neděje. Manžel vidí na mě jenom všechno špatné. Já mě se v hlavě honí myšlenky na rozvod. Píšu si Lenka, divné období, bude to mít v tom časovém tlačítku. Tam se Lenka najde. A tak je teda to divné období v tom vztahu. Já bych řekla, že ten manžel vidí na vás všechno špatně, protože sám je pod nějakým tlakem a stresem a jako strašně rád by byl lepší, úspěšnější a vidí, že se na ně všechno nějak řítí. Píšete, že to začínalo nenápadně. No jo, to začalo nenápadně, protože já mám takový pocit, že on jakoby chce něco víc. Chce víc dokázat. Já nevím, kolik vám je, jestli na něj nejde třeba nějaká krize středního věku. Jako by mu to všechno teď bylo málo. Přitom vám by to stačilo. Vy jste s tím byla spokojená. A tady s tou šestkou poháru se můžete dost často obracet jako i do minulosti, do vzpomínek, jako že dřív to bylo lepší a tak dále. Mám pocit, že v tom by možná mohlo být i řešení, no, a mohlo. Není ve vaší minulosti něco, co jste spolu dělali moc rádi a teoreticky by šlo, abyste to spolu dělali znovu. Pobyt, dovolená, nějaká činnost, nějaký koníček, něco. Prostě něčím se spojit, aby vy jste se cítila jako dřív a on aby měl pocit, že je to zase v pořádku, že je zase v té roli, ve které chce, potřebuje být. Protože jemu se něco hroutí pod rukama. Něco vyloženě chlapskýho. Já nevím, co přesně. A to je jako kombinace směru, kombinace citů. Já nevím, čekal něco víc? Je v něčem netrpělivý? Potřeboval by jakoby být znovu na koni, být znovu úspěšným mužem nebo platným mužem. Můžete zvážit taky to, co jste v tom vašem vztahu, v tom vašem životě dělali, o co jste usilovali a co se třeba nepovedlo nebo nepovedlo tak dobře, jak jste chtěli. Jestli jste náhodou jako nevzdali ten proces nebo neuzavřeli ten proces příliš brzy.
to ochabnutí toho vztahu nebo té energie v tom vztahu může být způsobeno tím, že jste něco nedotáhli do konce. Vy na to vzpomínáte, nebo vás to štve, protože cítíte, že dřív bylo líp a on si uvědomuje nějaké selhání. Navíc tady jako první vyšla tahle karta, která je i o tom, že by vám mohl pomoci zásah zvenčí. Není tady někdo nebo něco, co vám může jako do toho vztahu přinést energii. A znovu jako něco, co se tvoří, něco, co je spojeno s těmi mincemi. A ještě tady je karta rozhodně se pro to nejlepší. Takže to mi zase jakoby ukazuje na to, že jste někde rezignovali moc brzo. A já nevím kde. Tohle mi stačí. Tohle nakonec víc nepotřebuju. Tohle mi stačí. Takhle to možná začalo. Tím, že to nakonec takhle stačí. A ono to nestačilo. A tam odtamtud začalo nenápadně se to kazit. Že vám něco stačí. Já vím, že to zní třeba v dnešní době zvláštně, ale jako vy dva jste měli něčeho dosáhnout a možná jste to vzdali příliš brzy. Můžete se k tomu dostat, protože vy tu tužbu v sobě pořád máte, jako živou, když to on ji v sobě má jako takovou zatrpklou, protože on už si ji prostě uzavřel jako neúspěch. No, tak asi bych to takhle nechala. Taky mi když tak napište, kdybyste ještě něco potřebovala k tomu. Tak a ještě tady je... Mirka, pro změnu finanční situace. Tak co lze udělat pro zlepšení? Rozhodně nabírejte sílu. Nechoďte do ničeho, co by vám tu sílu bralo. Tady v tom případě je... Jo, to jako nikdy nechoďte si zlepšit finanční situaci za cenu zdraví, což já si myslím, že vy určitě víte, kde jsou ty hranice a proč za ně nechodit. Takže to je jako první věc, to klidně už takhle dám pryč. A pak, kam zaměřit tedy svou pozornost? Uvědomte si, že máte nějakou hodnotu, že něco umíte,
že jste pro nějakou pracovní pozici přesně ten člověk, kterého tam potřebují. A já si myslím, že jako toto zlepšení tam nepřijde ještě tak úplně hned. Vy se pro tu dobrou práci, pro to zlepšení finanční situace musíte jakoby rozhodnout. A ono to přijde jako dobře to rozmyslet. Dobře rozmyslet, co umím, co nabízím, co jsem ochotná, co už nejsem ochotná. A dokonce mi přijde, že v tom případě, pokud si uvědomíte, co nejsem ochotná, jako možná bych mohla, protože jako je nouze, ale rozhodně se mi do toho nechce. To není ten správný způsob. Prostě zkuste si třeba na pár dní nastavit do hlavě, že tohle, to fakt ne. I kdybych třeba jako by do toho šla, tak teď si to zakážu, teď ne. A v té bublině, které vám zůstane jakoby jenom to, co ano, se postupně to, co ano, začne zjevovat a objevovat. Mně jako až přijde, že pokud byste získala něco, co vám tak moc vyhovuje, tak by to bylo na dlouho. Protože vy byste tam zapadla úplně přesně. Stejně tak si myslím, že ta dobrá práce k vám přijde spíš náhodou, ale už ve chvíli, kdy budete v tom rozpoložení, co asi přesně tak byste chtěla. Můžete rozhodit, cítit samozřejmě všechno, ale přesto si myslím, že je to takový jako nečekaný a že ve chvíli, až tu práci budete mít, tak už ani nepomyslíte na to, že byste dělala něco, do čeho byste se nutila. Je to zajímavý. Ptáte se na to ještě jako až do konce roku, takže zkusíme trošku načrtnout ten rok, tu linii toho roku, třeba se nám tam ukáže, kdy to bude lepší. Teď a ještě v průběhu léta vás můžou napadat celkem zlomové myšlenky anebo přicházet i podobně laděná práce, když se na ní naladíte. Jako je to spíš spolupráce, takže je to práce v kolektivu žen možná, práce, kdy se součástí nějakého tvoření, které má smysl, není to něco, co kam byste chodila jako nerada. Pak možná konec léta, podzim je to tak jako horší, že tam spíše to uvažování o tom, co teda jako jo, co ne, kde vlastně jsem doma, kde se cítím dobře, jak to mám všechno vymyslet, jak to udělat tak, i aby to zdraví vydrželo. A pak zase s koncem roku je tam celkem období, kdy vám může přijít nějaké velké překvapení a velká věc. Takže zkuste to teď, během léta. Zkuste uvažovat, co by se vám tak mohlo hodit a líbit. A pak s koncem roku. V tom mezidobí je to spíš o urovnávání si myšlenek. A pokud by, už byste tam jako to měla nějak všechno zlepšené, tak je to o tom, že si to budete užívat. Takže dá se říct, že pokud na tu práci padnete ještě teď nebo během prázdnin, tak by vám měla zajistit celkem slušnou stabilitu. A když nám tady vyšly ty dámy, tak ještě nějakou nápovědu k té nabídce. No, zase, spláchněte, nechte spláchnout, vylijte všechno to, co by vám nevyhovovalo, co by vás dělalo smutnou a zaměřte se na to, co vás přitahuje.
Možná ta nabídka, rozhoďte sítě mezi kamarádkami nebo mezi ženami. Protože je možné, že ta nabídka přijde skrze někoho, kdo vás dobře zná. A to místo bude jako na míru. Tak to jsem moc vědavá. Tak se mějte hezky. A přeju hodně štěstí. Tak a ještě tady je Mira. Krásný dotaz. Uvnitř sebe cítím veliké posuny ve vnímání, klid a důvěru. Ale v té hmotě to trošku zaostává, jak uvést do pohybu i tu hmotu, jak to, co se ve vás vlastně vyvinulo, dozrálo, jak to převést do té reality. Řekla bych v první řadě, že ty posuny ještě nejsou úplně u konce. A pokud ještě cítíte, že třeba se vám to nejenom, že nedaří uvést do pohybu, ale že jako ta realita tak trochu jako ještě jde proti tomu, což tady může být. To je ta realita. A tohle je tam jako uvnitř. Tak ještě se obraťte spíš jako do sebe. Ještě ten proces není úplně u konce. Až bude, okamžitě se to otevře. Ale teď jakoby je ještě třeba doladit něco, co se týká vlastní sebehodnoty. Lásky? Toho, co ke mně patří? Ještě něco? Jako nejít do toho nového s tím, že mám za sebou nějakou špatnou zkušenost, s tím, že o něco jsem byla obrána, ale fajn, tak teď to udělám jinak. Jako tady ještě je potřeba něco zpracovat, ale jakým způsobem? Ještě se s tím jako víc smířit, usmířit, pustit se, odpustit si a pak se ty věci pohnout. Tady mám jednoznačně pocit, že ještě si máte něco odpustit, něco, co se týká ztrát ve vztazích nebo ohledně lidí, ohledně nějakých dominantních záležitostí v životě, něco, co vás jako utlačilo, ušlapalo, ubouchalo až k zemi a aby jste mohla jako vstát, tak ještě něco potřebujete sama sobě odpustit nebo v sobě vyřešit. A ten odpor zvenčí, pokud tam je, tak vám právě ukazuje přesně na ta místa, kde je potřeba to ještě dořešit, kde je potřeba to dát ještě do rovnováhy. Kam vám to nejde? Kam přesně vám to nejde? Tam se ještě vraťte do sebe a ještě si řekněte, tak tady asi ještě není všechno tak úplně v pořádku, ještě na to asi nejsem tak úplně připravena. Tak ještě popřemýšlím, jak se můžu připravit lépe. Ale jinak to tam už je. A řekla bych, že proto je to všechno tak táhlé a nejde to na svět, protože až to přijde, tak vám to nejen jako přinese ty emoce, ale taky vám to přinese životní změnu, která už tak, jak bude, nebude jednoznačně příjemná, protože při ní budete jako muset trochu opustit to, na co jste byla zvyklá, ale bude to pro vás radost, to jednoznačně, a budete tam cítit směr, budete proto rozhodnutá a bude to situace, která pro vás bude moc dobrá, až taková jako ochrana, jako byste se vyloupla úplně do něčeho nového, ale
Bude to tak velká změna, že ten osud po vás chce, abyste na ní byla 100% připravena, protože i když na ní budete 100% připravena, tak stejně to bude vyžadovat dosti úsilí. Nebude to nic, co půjde samo. Tak právě proto je ten osud takhle nepříjemně důsledný. Jak to uvést do pohybu? Jak tomu pomoct? Tak je potřeba dokončit ten úkol, dokončit v sobě záležitosti, které jsou spojeny s vyčerpáním nebo s dokončením něčeho. Ještě se zastavte a podívejte se na to, jestli jste něco neuspěchala, jestli ještě někde něco nepotřebuje doladit, dokončit, rozloučit se, nechat za sebou, pochopit a tak dále. Tyhle ty nepříjemné dokončující úkoly, proto vás to drží na tom jednom místě, no a navíc ještě vyselec, takže jako potřebujete něco pochopit, podívat se ještě na ten svůj život, na ten svůj svět trošičku jinak. Jsou to velké posuny, co tam máte. A díky za ně, díky ním, jste už schopna něco vidět jinak. Ale ještě jeden, dva kroky, ještě to chce něco pochopit, aby to vyloženě docvaklo. A do pohybu to konkrétně můžete dát všedním dnem, tím, že budete žít naplno. Každý den, co potřebujete ve svém životě vylepšit, co potřebujete zavést do denní rutiny, víte o tom, že by to vám udělalo dobře, zaveďte. Rozpohybuje to jednoduše všední den a já nemám ráda to slovní spojení, ale takové to vědomé žití, to prožívání každého dne naplno. Tak to řeknu. Takže uvažujte nad sebou, ale žijte každý den úplně tak, jako by to už bylo všechno úplně jinak a úplně v pořádku. A užívejte to, čeho jste dosáhla. Užívejte ty posuny ve vnímání, které máte. Užívejte tu důvěru, kterou jste v sobě vybudovala. A uvádějte ji nějak do praxe ve všední dny. A ono se vám to pak tak jako rozkvete a rozhýbe. Navíc ještě tady mám pocit, že no, možná vám ještě pomůže, když se vrátíte k něčemu, co jste měla ráda dřív. Když jste byla malá, nebo když jste byla mladší. Nebo nějaký starý sen, něco něžného, nostalgického, pěkného, něco takového. Zkuste to najít, nebo o to pečovat, nebo oživit, jako tvořit, rozhýbat ten svůj svět skrze všední den. Tak, přeju hodně štěstí. Ať se to podaří. Tak, a tady v e-mailu už nic není. Poslední dotaz byl ze 17.24 a ještě jsem tu měla 5 komentářů pod článkem. Tak ještě dám zaktualizovat. Teď teda nepoznám, jestli něco přibylo nebo ne, ale uvidíme. K těm komentářům pod tím článkem přímo na YouTube. Nevím, jestli si ty komentáře můžete sami vymazat, kdybyste chtěli je pak teď vymazat, aby tam ten dotaz nebyl, tak můžete a pokud by vám to nešlo, tak já se podívám, já je můžu odstranit. Takže pokud je chcete odstranit, tak tam napište, odpovězte si na svůj vlastní komentář, prosím odstranit nebo něco tak a já ho odstraním. Tak, Monika se ptá, proč se jí nedaří ve věcech lásky, ale jako prý vůbec. Takže
Napíšu si čas, ať se Monika najde. Takže bude se jí dařit, když se jí teda tak strašně vůbec nedaří. Proč se nedaří? Tak, se mi to hezky vysypalo. No a mně to došlo už při té první kartě tady, páže holí. Potřebuje odvahu, potřebuje aktivitu, potřebuje vyzařovat to svoje. Nelpěte na něčem, co vám tak úplně jako nedělá dobře. Projevte odvahu. Tak. Nevím, kolik vám je a jaké zkušenosti máte za sebou, ale je možné, že se vám nedaří, protože vyzařujete tu nedůvěru, to, že tomu vůbec nevěříte, to, že se vám v minulosti stalo něco, co způsobilo, že spíš lpíte na tom, že se vám dařit nebude, protože si to nezasloužím, protože tohle nebo tamto. A to může být něco, co má kořeny v předešlých vztazích a postupně to takhle vyrostlo, nebo v dětství. Ale ten potenciál na úspěch tam máte velký ve chvíli, kdy budete odvážnější. Dobrý partner. Dobrý partner může přijít přes naprosto nenápadnou věc, přes přátelství, přes náhodný kontakt, řekla bych, nebo přes nezávaznou, jak to nazvat, ne schůzku, to už je dost závazek, ale spíš přes nezávazný vztah, třeba já nevím, na pracovišti, kolega nebo někde, někoho potkáte, budete s ním spolupracovat nebo cokoliv, tak jako abyste nebyla v křeči. Prostě žijte. Žijte, pěstujte si odvahu, dávejte si malé výzvy, já nevím, někoho pozdravit, někoho oslovit, poděkovat prodavači, usmát se na někoho. Takový jednoduchosti, nenápadnosti, co postupně vybudují takovou sebedůvěru. Protože ty partneři, kteří se k vám mají hodit, vás potřebují veselou, šťastnou, a jakoby hotovou ke šťastnému partnerství. Asi nejste z těch žen, kterým by bylo dáno, že uvíznou ve vztahu a v tom vztahu budou napořád jako nedozrálé ženy, jako dívky nebo holčičky. Vám se v těch vztazích nedaří, protože se čeká na to, až v sobě zpracujete tady to lpění na tom, že třeba nejsem dost dobrá. A pak to půjde. A víc k tomu asi nemám co říct, protože to je jednoznačný. Vy to tam máte doslova za dveřmi, ale čeká se jenom na to, až se začnete víc usmívat, až začnete vyzařovat takový to lepší, to svoje pravý já, to neutlačený já. A pak to půjde hned a jako možná už ten první, co s touhle energií přijde, bude ten pravý. Vůbec bych se tomu nedivila, protože tam jako v tu chvíli máte všechno hotovo a jste připravená na pěkný vztah.
Tak, přeju hodně štěstí. A ještě tady je Marcela. Tak už jsme tady hodinu 20, koukám. Píšu Marcela. Vztah. A zase, teda, vy jste se sešli tématy, to je jedno a to samý téma. Zůstat nebo odejít? Zůstat. Odejít. Zůstat, odejít. Eso, eso, dvojka, dvojka. Takhle na první pohled bych řekla, zůstat nebo odejít, ono je to jedno. Stejně nakonec uděláte to, co udělat máte. Ale na obou těch cestách je něco kladného a je na obou těch cestách i něco záporného. Ať se rozhodnete jakkoliv, tak obě ty rozhodnutí budou správně. Není to křižovatka, na které by jedno bylo chyba a druhé chyba nebylo. Ale podíváme se teda na ty jednotlivé části. Když zůstanete, tak vás ta myšlenka na odchod bude pronásledovat. Protože tam zároveň je vztah k tomu člověku. Celkem silný. A je tam ještě i ten potenciál to napravit, tady bych řekla. Jako i vy, když se rozejdete a bude to dobré rozhodnutí, jakože by to bylo dobré rozhodnutí, rozhodně by vám velmi přineslo by vám štěstí, asi tak. Tak stejně, jako by tam pak byla taková jako pochybnost, nebo ta přitažlivost nějaká forma vztahu by pořád přetrvávala. Vy si můžete pomoci tím, což už tady taky padlo, že si do toho vztahu vnesete něco, co vás oba baví, v čem vy oba se můžete potěšit, co vás těší. Těšit se na něco, něco tvořit. Pokud by to fungovalo, znovu vás to spojilo, tak jako proč ne? Pokud by to ale nefungovalo, tak pak je jedna cesta toho odchodu taky o tom, že když odejdete, tak tady jako můžete celkem snadno poté narazit na partnera, který bude vhodnější v tom, že bude umět to, co vy potřebujete, aby uměl. Aby žil, aby to vyzařoval. A dokonce by buď byl z minulosti, anebo by byl velmi podobný někomu, koho jste v minulosti už jako měla, nebo poznala, měla ráda, až milovala. Proto mám jako tady pocit, jestli třeba i kdybyste se rozešli, tak jestli byste se zase pak jako nesešli. Je to celé trošku jako uzavřený kruh, v kterém se motáte. No, ale to rozhodnutí to chce, no. Jako, jsou tady pak smyslové karty, zdraví, uzdravování, takže pokud vám to nějakým způsobem jako bere zdraví, nebo velmi intenzivně cítíte, že
máte zůstat nebo odejít, tak to je docela kompas. Ke které z těch dvou možností vám to jako víc jde, kde přesně víte, že to potřebujete, protože vaše tělo to jednoznačně říká, tak se přikloňte k tomu, co tam je, co víte, že by bylo lepší. No v tom vztahu je to takový labirint. Jako vy jste nedokázali v sobě najít ten potenciál, ale on tam jako pořád je. Bloudíte v tom vztahu. A vy sama máte naprosto přesnou a jasnou představu o tom, jak má váš vztah vypadat. A já si myslím, že ta představa není nijak přemrštěná nebo je dokonalá. Je přesně taková, jaká má být. A teď je otázka, jestli ten partner se dokáže nějak přizpůsobit té vaší představě. No on by musel překonat buď nějakou část svého ega, nějakou část své povahy, nebo něco, co se v minulosti stalo a nebylo to vůbec hezký mezi vámi. A zase jako budovat tu budoucnost nějak jste měli. Vyhlížet tu loď jako společně. Definovat si, jaký by mohl ještě být váš životní cíl. A je to můj cíl? Je to tvůj cíl? Můžeme se za ním vydat? Asi takhle, od toho partnera by náprava toho vztahu vyžadovala mnohem víc práce než od vás. Ve vašem případě by to vyžadovalo nenechat se tlačit do zdi, ke zdi. Do zdi. Nenechat se tlačit ke zdi. Říct, jak to je, jak to máte, jak to cítíte. Možná v tomhle případě nedělat kompromisy a stát si za svým s láskou, s respektem vůči tomu druhému, ale zároveň jakoby pevně na svých nohách. To je zvláštně zamotaný, jo, protože vy přesně víte, jak by ten vztah měl být opraven. No a zase jsme u toho, že to záleží na tom partnerovi. Pro něj by to byla velká změna. Jako já si myslím, že i zažívá třeba věci v tuhle chvíli, nebo zažívat bude, že se mu v životě dějí takové záležitosti, že přichází k výsledkům svého minulého činění, že je k němu osud trošku spravedlivý, což může někdy brát jako, že se mu bortí sny nebo se mu něco bortí pod rukama, ale vlastně to jsou příležitosti k něčemu novému. On, aby mohl dál fungovat v tom vztahu, tak potřebuje zbořit to staré, co žil, co žije. Možná se to týká i minulosti.
jako z jeho předchozích zkušeností. A zkusit něco úplně nově. A přijde mi, že vy moc dobře víte, co on by měl zkusit, nebo vám to vypluje ve chvíli, kdy on připustí, že by mohl něco napravit, tak vám dojde, jo, a třeba pak bychom mohli tohle. A on by mohl říct, jo, máš dobrý nápad. A v tu chvíli jste zachráněný. Ale pro něj by to znamenalo velkou životní změnu, pro vás by to bylo takové rozpomnutí se možná na něco příjemného. Jako to smíření tam rozhodně máte. Prostě když zůstanete, tak vás to celé potáhne k tomu se smířit. Skrze to, co se bude dít jemu. Pokud odejdete, tak budete mít dost štěstí. Ten život se vám zlepší. Ale to se vám zlepší, i když se usmíříte, ačkoliv to zase bude jiná forma toho zlepšení. A když odejdete, tak budete mít štěstí, bude vám fajn a buď zase se k sobě vrátíte, anebo najdete někoho vhodnějšího, ale jako vám by se tím otevřelo taky docela hodně. Možná jen tím, že se uvolníte, že už najednou nebudete svázaná tím vztahem, tak něco uvidíte jinak a pak se buď to k sobě vrátíte v lepším rozpoložení, anebo nevrátíte, to už je jedno, ale přijde mi, že ať to nebo ono, tak pokaždé v tom je jako velký kus nějakého vnitřního procesu nebo velký kus cesty. Tak já vám přeju, ať se vám daří. Není to jednoduché, ale je to svým způsobem zajímavé. A ještě tady je Co já a láska tento rok. Takže to vezmeme tak, že se podíváme na ten rok a jestli tam jsou nějaká vhodná lásková období. K tomu tady mám ten výklad Drahokamy lásky a naděje. Tam přesně tohle hledáme v těch jednotlivých měsících. Taková vhodná období pro něco, co k nám patří. Tak si ho zkusíme. Celkově nám tady vyšla mírnost, takže tento rok v oblasti lásky vás bude tak jako tříbit, brousit do drahokamu. Lépe si uvědomíte, co přesně potřebujete. Jak by to mělo vypadat? Když budete věnovat ještě čas třeba dolaďování něčeho z minulosti, aby vás to netížilo, tak taky jen dobře a půjde vám to dobře. Takže je to klidný rok. Tak kdybych to měla takhle rovnou říct, tak bezva bude pak advent, podzim a tak. Ale z kraje léta, z kraje prázdnin, budete velmi vnímavá k tomu, jak budete vnímat svůj život zpětně, můžete tam přijít na zásadní uvědomění. A čím víc budete chtít, tak jako
až poctivou prací, až takovým drillem něco na svém životě vylepšit, tím víc se vám tam něčeho dobrého přes léto posype. A já doporučuji to udělat, protože v létě si můžete udělat slušně pořádek v životě. Pak už s podzimem, někdy to září, říjen, spíš jakoby to trochu těžkne, dokončujete něco, co se ukáže, že bylo ještě třeba dokončit. A i ty vztahy, které by tam vznikaly v průběhu září, října nebo koncem léta, by byly tak jako těžší nebo náročnější ve výsledku. Vznikaly by tam jako by vztahy, v kterých bude třeba neustále něco řešit. A cokoliv v tuhle dobu u sebe dořešíte, ukončíte, uzavřete, tak to už uzavřené zůstane. Protože vám pak jakoby přibude energie v tom říjnu a otvírá se to největší okno pro ty láskyplné vztahy, když to tak řeknu krásně poeticky. A vztahy, ve kterých přicházíte k tomu, co k vám patří, co vám je schopno splnit životní sen, pomoci vám ve vašem životním poslání. A je to všechno mnohem kvalitnější. Zatímco třeba v tom létě ještě řešíte jako malinko toho, ještě třeba byste dělala dost kompromisy v těch vztazích, což nemusí být úplně ideální, tak na konci roku už ty kompromisy dělat nebudete, protože by vás už ani nenapadly. Buď proto, že si tak moc uvědomíte, kam v životě směřujete a jak to s tou láskou chcete vlastně mít, s tím partnerstvím, anebo protože už někoho takového potkáte, s kým ty kompromisy nebudete muset dělat. Ale to otevření se tím dobrým věcem může být nejen o těch partnerských vztazích, ale i třeba o přátelství. Takže můžete koncem roku potkat zajímavé lidi, skrze které později vznikne nějaký vztah. Ale důležité mi tady přijde to léto, kdy jako pronikavěji uvidíte začátek prázdnin, kdy pronikavěji uvidíte, jak na tom vlastně jste a co byste měla hledat. To bych využila asi jako úplně nejvíc. Tak hodně štěstí přeju. Tak, teď abych někoho nepřeskočila. Tak, už tady nic není. Raz, dva, tři, čtyři. Jsem měla pocit, že to bylo 5 dotazů. Jo, 5 jsme jich udělali. Takže já to ještě zaktualizuju. Máme 19 hodin. Tak. Aha. Aha, tak ještě 2 dotazy přibyly. Ještě 2 dotazy v komentářích. Tak. Bývalý přítel, náhled do budoucna má rol. Znovu upozorňuji, kdyby někdo chtěl ten komentář pak smazat, tak pokud to nepůjde vám, tak mi napište, já ho smazat můžu. Mně se tam ukazuje odstranit, takže klidně ty komentáře můžu odstranit. Jinak se tady snažím, aby jste se nějak jako nepoznali, nebo vás někdo nepoznal. Takže, milá M. Vztah, který už byl.
No, jak to mezi vámi bude? Jelikož už je bývalý, tak mi tady jako ta křižovatka jde tak jako obráceně. Já bych řekla, že on už si jako by rád šel svou cestou. Já nevím, stalo se, co se stát mělo a já si myslím, že časem oceníte, že se to stalo. Ale je to přerod nelehký. Jako... Když to řeknu na rovinu, to, co se mezi vámi stalo a teď jste teda rozejíti, to je to nejlepší, co se vám mohlo stát, abyste oba něco pochopili. A teď si oba dva půjdete svou cestou. On a vy. Přičemž vy jako projdete takovou vnitřní proměnou, která není vůbec jednoduchá. A jako hodně bych řekla, že to budete odtruchlovat. Nebo jako ten vztah asi byl silný z vaší strany velice. Ale nakonec, díky tomu prožitému, uvidíte něco ve svém životě jasněji a díky tomu jasnějšímu vidění něco pochopíte. A dojde vám, Jirik, já jsem to vlastně tady měla takhle jsem to tady s ním prožila. No a to znamená, že teď můžu jít dělat tohle. Jako vůbec nevím, čeho se to týká, ale je to jednoznačně obrovský posun a někdy v budoucnu řeknete, jo, nemusím toho litovat, nelituju toho, protože se stalo to nejlepší, co se stát mohlo. Ačkoliv to v tuhle chvíli je strašně těžký. A teď, když to vezmu z druhé strany, jakože byste se k sobě vrátili, nebo jste spolu zůstali v kontaktu, což může být, protože tam to pouto pořád je, jako i kdybyste se rozešli jakože úplně a na dobro a každý měl někoho svýho, tak já nevím, jak jste ten vztah končili nebo co mezi vámi bylo, ale mně to přijde, jako byste na sebe pak jako stejně vzpomínali v dobrým. Jako stejně tak v tuhle chvíli se můžete takhle rozejít. Stejně tak se jako k sobě můžete vrátit, ale už byste v případě toho návratu byli oba dva jiný. On by měl víc síly, ale jako zase pozor, aby ji neměl moc, jo. Aby zase jako to nebylo jako příliš s nějakým sebevědomím, který už by vás třeba spíš utlačovalo. Ne, on by měl jakoby jasnější směr. Pokud jste se rozešli, protože vám to tak jako nějak neklapalo, jednoduše řečeno, tak... To může být o tom, že jemu to dojde. Co by mělo vylepšit, udělat, kam směřovat. A s tím byste ten vztah mohli jako obnovit. A nebo si s tím svým směřováním a svým uvědoměním půjde svou cestou. Jako oboje může být. Ale tady jako v těch ztrátách mě vyšly zajímavé karty, přičemž je na nich jeden na ten samý člověk. Tohle je on, tohle jste vy. Jakoby on vám vzal něco, on vám vzal chuť do nějakých budoucích plánů, nebo něco vyloženě překazil. No, může to trvat, ale to pouto tam stejně pořád nějak bude. Pouto tam bude. A je třeba se teda uvědomit, proč jste se rozešli, co
vlastně požadujete od toho druhého? Co jste si udělali? A jestli jste schopni se z toho nějak poučit a vykročit dál? No, anebo si tohle všechno jenom uvědomit a prostě se rozejít. Jako ať tak či onak, oba dva vás čeká cesta. Pokud se rozejdete, tak vy toho litovat nebudete. On by toho asi začas litoval. Pokud se rozejdete, můžete se za 10 let někde sejít na kafe a říct si, a vy řeknete, jo, tak jako dobrý, no, vzpomínám na tebe ráda, ale teď jsem spokojená. A on řekne, já toho tehda ale jako fakt litoval. Pak mě to došlo a pak jsem měl takový období, kdy jako jsem celá jako byl v prčicích. No. No ale tak dobrý, tak odešlo to a žiju nějak jinak. Jako, to je tak zvláštní ten vztah. Jako, přijde mi škoda, že jste se rozešli, ale zároveň vám to může být ku prospěchu. Ať už se jedná teda o odloučení, třeba dočasný, anebo o vyložený rozchod. Tak, mějte se rádi, ať už to mezi vámi dopadne jakkoliv. Asi tak bych to uzavřela. Tak přeju hodně štěstí. Tak a ještě tady byl někdo? Tak ještě. Postavit se do své síly, tady někdo z vás chce. A kde má rezervy? Co vás vyhazuje ze svého středu? Tak. Co brání tomu procesu? Dočasné porážky. Možná máte pocit, že nestojíte 100% pevně na svých nohou, protože pořád vám ty nohy něco sem tam podráží, sem tam nějaký šutr. Ale nedochází vám, že jsou to jenom dílčí porážky. Když vytrváte, přeskáčete ty překážky, tak zvítězíte. Jako mně přijde, že vy v té síle už stojíte, ale přijde vám, že ne, protože vás i tam, jak v tom dotazu píšete, vyhodí z mého středu pořád sem tam něco. No. Kouknu se na to vyhazování. Jak lehčeji přeskočit ty překážky. Tak. Ty překážky, to vyhazování. Až to přijde, zkuste si říct, zkuste se zamyslet nad tím, jestli vás to nevyhodilo z konceptu zbytečně, protože už vlastně moc dobře víte. A nebo nevíte, a teď si to uvědomíte, že to, že vás to vyhodilo někam pryč, je úplně zbytečné, protože vás to už vyhodit nemuselo. To, co vás rozčiluje, je něco, co už jako je na konci toho trápení. Už vás to trápí buď to úplně ve finále, anebo už by vás to ani nemuselo trápit a jenom
ze zvyku tomu věnujete pozornost, ale ve skutečnosti vám už to tu pozornost brát nemusí, protože je to dokončeno. To, co vás rozčiluje, zkuste si říct, že už jste z toho třeba vyrostla, že už to nemáte zapotřebí, že jako proč? A nebo to v tu chvíli, kdy vám to takhle podrazí nohy, zkuste definitivně vyřešit. Podívat se na to tak jako, no fajn, tak a co můžu udělat, aby mě to už nevyhazovalo? Jak to můžu vyřešit, aby to už zůstalo nějak jako vyřešeno? A příště to nebylo tak intenzivní. Protože vy v té vlastní síle jakoby už stojíte. Už v ní jste, už cítíte to nadšení, už se vám jako žije líp, ale to, co vám tam ještě ukusuje tu energii, to jsou nějaký minulý zvyky, zlozvyky, lpění, nepěkné vlivy okolí, takový ti vnitřní démonci, nebo škodiči, nebo jak se tomu všemu říká. Ale je to takový ten vnitřní kritik, to, co nám našeptává. Ale ještě nejseš dokonalá, ještě nejseš tohle. Podívej se na sebe. Jako, tahle karta to asi dokonale vystihuje, jak tam je ten, jak tam jsou ty nitky. A ten ďábel vodí toho člověka a našeptává mu, jako je na tom špatně a tak. Takže kdybych měla poradit, jak se jako ještě zpevnit, tak v takovouhle chvíli asi věnovat se těm lepším návykům. Věnovat se ještě tomu odstraňování těch vnějších vlivů. Jo. To, co vás vyhazuje z konceptu, to je drama. Jako drama, který pořád tak dokonale funguje, ale už by tady dávno nemuselo být. Ale vždycky zadrnká na nějakou tu strunku, která je tak citlivá, pořád citlivá. No. A dobrá zpráva je, že taky zkoušejte třeba úplně nové věci. Něco, co tak trošku je risk, co je úplně novinka. Postavit se do nových životních situací. Vyzkoušet si. Nezávazně. Ať už třeba jenom v myšlenkách, v hlavě, v představách. Navodit si tu situaci a promyslet si, procítit si, co by se stalo, kdybych to udělala? Možná mnohdy zjistíte, že se pak jako tohle roztrhne. To drama. A ty zlozvyky a závislosti a vnitřní démonci a kritikové. A přijde tady to radostné poskočení, ta přitažlivost. A to nové, to puštění se za novým. Pak se to takhle roztrhne. No a když to přijde, tak zkuste to probrat všechno s tou myšlenkou, že jestli to není něco, co řešíte ze zvyku, ale ve skutečnosti už to ve vašem životě vůbec místo mít nemusí. Tak jo, tak jsem ráda, že jsme se takhle sešli. Dalo nám to o hodinu víc? Nebo ještě víc? Ne. O tu hodinu víc, 50 minut. O 50 minut víc, než jsem si myslela. Tak já vám děkuju za pozornost, za čas, který jsme spolu strávili. Děkuju vám za důvěru, za spoustu dotazů. Listárna pokračuje, klidně třeba pište svoje dotazy do e-mailů. Ale počítejte s tím, že to můžu zodpovědět třeba až za měsíc, za dva měsíce, nebo až někdy o prázdninách. Je to naprosto nepravidelná činnost, takže pro ty dlouhodobé dotazy tam spíš posílejte něco, co je jako chroust v hlavě. Jo? Řešte nesmrtelnost chrousta, ale ne něco, co je
úplně akutní nebo tak. Spíš něco, co tak jako vás napadá, ale nepotřebujete to zodpovědět hned. Stačí vám to až třeba za měsíc, za dva. Takže asi tak, pokud zase budu dělat listárnu, tak zase dám třeba takhle vědět, aby tam mohly doplout i nějaké dotazy akutní. To je, myslím, celkem ideální věc. Děkuju všem a řeknu to, co se mi nechce moc říkat. Dejte like a dejte odběr, protože se zdá podle toho, jak to tady všechno čtu na tom YouTube, že to má nějaký vliv. A že se podle těch počtů nějak to posouvá kupředu. A mně se zdá, že se ty moje videa vůbec neposouvají, tak třeba je zkuste tímhle podpořit. Budu moc ráda. Tak se mějte krásně, nádherně a přeju hezký večer. A po dobu premiéry tady s vámi budu. Pokud napíšete dotazy poté, tak tu odpověď tam nějak doplním během následujících dnů, však to znáte. Tak se mějte krásně, krásný večer.